Nicméně, abyste mohli projet dál, musíte splnit jednu zásadní zkoušku, a to sice poznat, kdo jsou tito dva pánové. Jsem rád, že jste naplnili stranu svými pracovními výkony. Čest. Já bych jenom rád podotkl, že budeme potírat jakékoliv potírání svobody slova. Budeme pracovat proto, aby nám zvítězila pravda a láska nad lží a nenávistí. Václav Havel a Miroslav Štěpán. Zákon hovoří jasně, no, tak si vystupte. A milí přátelé, proto chci zopakovat známé heslo, že pravda a láska musí zvítězit nad lží a nenávistí. Ano!